připravili. Pojďme do strany a dáme hned koukit, jako tlupky, jak máte můj. Tak Ondra hrával s náma, víte, tak je to jasný. Laďo, Ondra hrával s náma, tak si splet. Zpátky ne. Thank you.
prostoru, jo. Odvedený. Ano. Je to ze hry, ne? Teď už to je velký fotbal, ne, ty vole? Ty vole.
to ještě 10 minut, tak to odjezdí. Máme 15 sekcí, na to je 10. Vídu! Ano. Čau. Hele, já jsem na hřiště, já to tady natáčím, takže jakoby já jsem tam ještě nebyl, jakoby, víš? Jo, ale ty tam prostě... Mám se vzít sobě teda, jo? Dobře. A v noci je hnusný. A je zima jak svině, to já tady mrznu, ty vole. Je to hnusný. OK. Jo, v pohodě, OK, tak já to stáhnu k sobě. Jdu. Dobře, dobře, jasný. Čau, čau. Ondro, pozor na dlouhej, přehodí vás. Dobře, boj. Dobře.
Ty Ondro! Ale zavří tady, ale! Dobře, Jimmy, dobře! Ondro! Pavle, už to šlo předtím ven. Já už tam okolí zase tvoje tmaky. Pojď, chcem balón, chcem, pojďte si říct. Dobrý, pojď. Začí, Ondro, pojď takhle. Pojď. A zase, Lubano, teď odpočatý headshot. A je pravá. Pusí, pusí, Paltice, pusí, běž. To vidíš, že? To máš, pusí. Výborně! Výborně! Ještě si mi rozpadl to. To byl takový faul. Pojď, pojď, dajte na to do značky! Zají nás, podívej! A dáme ne do prostřed! Jsme v obsahidu! Nic! Vidíte, oba dva lény rozdeta, podívejte se! Oba, otevka 10. Paro! Tak. Ale to mi se kousek hajíš, tam je to udrává to zebe. Ne, ne, ne. No, no, škoda, že to je zase. Leno, opust to, jo. Krňo, opust hřiště. Jdeš ven už, Leno. Jo. Krňo, počkej. Prosím tě, proč se nevěc centruje? Ne, on se zase kouk a zase to kouk dolů. Postav si zeď! Aba! Postav si to, Šimon, bolí, než si tu tyčku! Mluv na ně! Vláďo, Vláďo, trojku, Vláďo, trojku, Vláďo, trojku vem. Adama za sebou. Lubo, čtyřku. Venco, jdeš už domů, vole. Je půl. Přiš jak máčo. Krňo. Přidám, jo, to jde ven. Krňa. Běž tam. Běž to ty. Škoda, hezký, hezký. Veny, veny. Doběhej, nebo běž dolů. Proti. Veno, pojď.
Tady pojď ke mně ještě. Pojď ven, jo. Krňel, tvoje patnáctka, jo, budeš hrát tu patnáctku, vem si tam tu patnáctku, najdi ji tam. Hraj! Myslíš, že to dělám si srandu, nebo co? Je půl? Šimon! Šimon! Krok ti dole! Hendo nebát! Pojď dělat! Ondro, už zase to máme volný, jo? Vláďo, Vládíku, vyber si tu patnáctku místo toho, ven si. Jo? To musí být pokrytý. Kdo se s ním nehoď, počkej si, on přijde. Tak. Bacha, hrajou na výsledek, hambás, něco dělejte. Hrajou na výsledek, už zdržujou. Ach jo, ty vole.
Proti, furt! Furt proti! To je levej závod, tak si nemáš být závod. Lubo 10! Podívej! Golman! Lub! Maci! Jseš levej závodník, to jáš napředu! Mami, zkus to, jsi ty krásně skákalo. Letí. Ano. Pojď, Krňo, pojď si čepeš. Hoď to. Nalezem na ně. Láďo, letěla, úplně letěla. Ale letím Ondro, nedávaj mu tam ten prostor. Ondro! Ještě hraj. Hluba, neboj se! Dobře. Adam do těla, Adam. Tlač ho jenom otlač, pomalu. Tak. Výborně, Adame, výborně. Hází ve hřišti. Dobře, Adam. Vlaškou neházej. Let's go. Vláďo, máš tu 15, vidíš to, lidi utíkáte moc. Klidu, Šimik, klidu. Máme nahráno, Šimik, klidu, máme nahráno. Krňo, pojď. Bože, ty. Slyšíš to, ty pokyny, slyšíš ty pokyny. Udržet výsledek. Když ty pokyny, aby zdržoval golman, ty vole. Ty jak jsi vůbec nenaučil hrát fotbal, ty vole. Jak zdrahá.
Tam. Takže pozdívejte.